Znovu jsme ve studiu na Kavčích horách, probereme aktuální ranní zprávu. Nemoc COVID-19 se u nás totiž šíří stále víc. Laboratoře zachytili za včerejšek rekordní počet případů. Podstatné je ale hlavně to, že trend je stále stejný. Mezi týdenní nárůst o desítky procent. Podrobně aktuální situaci probereme právě už se zmiňovaným dnes Danielem Stachem z vědecké redakce. Ještě jednou dobré ráno. Hezký den. Pojďme se pro začátek podívat na to zásadní číslo. Za tebou je 22 479. To je ten počet odhalených případů, zdůrazníme odhalených ano. za včerejšek. Jaký je tedy trend vývoje? Stále se pohybujeme na mezitýdenním růstu o víc než 50%. A to je to klíčové. Jestli by tady bylo napsáno 22 nebo 20 tisíc, není z hlediska vývoje té pandemie u nás důležité. Důležité je, jak se nám postupně zvyšuje. A to, jak se virus šíří v české populaci. A my skutečně vidíme jenom malou část toho, jak je v České republice republice a virus rozšířený. Včera se také hodně testovalo, bylo skoro 80 tisíc PCR testů. Pro srovnání s tím předchozím rekordem, který byl na hranici necelých 18 tisíc, to bylo 6. ledna letošního roku, tak je to dvojnásobek testů, které byly provedeny. Co ale hlavně vidíme? Že vidíme strašně málo. Tady se díváme na takzvanou pozitivitu testů, tedy to, kolik procent testů z těch, v tomto případě diagnostických, tedy lékař typicky poslal, daného člověka na test, je pozitivních. A včera jsme se dostali na úroveň přes 40 Sedmi průměr je na hranici 32,5 Právě takovéto pozitivity jsme viděli v uplynulých dnech jenom v těch nejzasaženějších regionech celé České republiky. A tohle nám říká, že jenom velmi málo víme, jak moc se nákaza šíří v České republice a že ji v tuhle chvíli nemůžeme kontrolovat. Co se také změnilo je, že je větší podíl těch, kteří jsou označeni jakožto pozitivní po testu, kteří mají symptomy. Do této doby to byly spíše lidé bez symptomů. Teď už jsou to symptomatičtí lidé víc než z poloviny. A pokud se podíváme také na výskyt u jednotlivých věkových kategorií, mm -hmm. jak se ta čísla mění, jak se to vyvíjí v čase? Nepřekvapivě se dostává ta nákaza stále víc a víc ke starším lidem. Zatím dominantní jsou co do počtu zachycených případů mladí lidé. Vidíme jednak celou incidenci za 7 dní na 100 000 obyvatel, ale také ten mezitýdenní růst o 69 Všimněme si ale toho, jaké růsty jsou u těch dalších věkových kategorií. Stále více nám promítají do věkové kategorie 29 až 49 let. A co je pro nás naprosto zásadní? Dostávají se také do té rizikové skupiny nad 65 let. Tady ty nárůsty jsou výrazné a my už v tuhle tu chvíli víme, že velká část těchto lidí bohužel bude potřebovat pomoc v nemocnicích. Za posledních 14 dní máme přes 13 000 zachycených případů u lidí ve věku nad 65 let. V září lidé tvořili 53 hospitalizovaných, v říjnu to bylo 56 a teď už jsou to skoro dvě třetiny. Navíc u nich musíme počítat s větší pravděpodobností nějakých dalších zdravotních problémů a tím pádem i případně delším časem stráveným v nemocnici. Pokud se podíváme na první pohled na tu statistiku, vidíme tady výrazný nárůst u té věkové skupiny žáků, pravděpodobně to, co jsme měli ano. předtím. Předpokládám, že to je důsledek asi i plošného testování na školách, těch jednotlivých vln. Do určité míry se to tam samozřejmě promítne. Pro nás je znovu nejdůležitější ten trend, že se posouváme z nižší věkové kategorie do té vyšší věkové kategorie. Ve, většině případů je to aktuálně asi 75 jde o záchyt neočkovaných lidí. Ale tady zdůrazňuji, že očkovaní lidé se netestují v řadě případů. To znamená, že ten záchyt není relevantní srovnávat. Byť platí, že i očkovaný člověk může přenášet virus a může nakazit někoho dalšího. A pojďme i k tomu, co zajímá nejen nás, ale hlavně asi i diváky. Jak to vypadá s vývojem v následujících dnech? Bohužel nás nečeká dobrý, dobrý výhled. Pokud se podíváme na ta předchozí čísla, protože tady už se díváme do, do, nemocnic, které můžeme odhadovat toho, co bude právě z toho, jaká bude očekávaný, jaký bude očekávaný záchyt tého počtu případů, tak tady vidíme, že zatím se pohybujeme na hranici toho vysoce rizikového scénáře. Pokud přidáme ten dnešní sloupec, tak ho budeme mít zhruba tady, to znamená vysoce nad tím daným scénářem. Nezapomínejme ale samozřejmě, že tohle je průměr a ty čísla, která uvidíme během víkendu, nám ten průměr trochu sníží směrem dolů. Co z těch modelů vychází je, že se můžeme dostat na určité, řekněme zakulacení, na takzvané plato nahoře už během prosince. Tady ale je spousta nejistot. A tohle statistici z jistotou říct nedokážou. Jednak nevíme, jak se přesně budou chovat lidé, jak se bude přesně chovat virus, jakým způsobem se bude šířit populaci. Ale ta varianta, že by mohlo dojít k poklesu na začátku prosince, prostě proto, že už virus nebude mít kam mít, že už nebude mít kde najít hostitele, protože sám o sobě nic neudělá, tady rozhodně je. Nezapomínejme ale také na to, že tahle čísla, která tady vidíme, jsou vázaná na to, jestli dokážeme dotestovat takovýto počet zachycených případů. Pokud budeme testovat méně, uvidíme méně případů, ale nutně to neznamená, že budeme mít méně lidí, kteří budou nakažení. Co očekávat z pohledu nemocnic, což je důležitý zásadní parametr, možná ještě důležitější, než například vývoj denních počtu nakažených. Jak se to může projevit na kapacitách lůžek, zejména těch s kyslíkem nebo plicní ventilací? Bude se dál omezovat zdravotní péče. To v tuhletu chvíli bohužel můžeme říct s pravděpodobností limitně se blížící jistotě. Podle ústavu zdravotnických informací a statistiky musíme v následujících deseti dnech počítat s tím, že do nemocnic bude přicházet denně víc než 600 lidí s nemocí COVID-19. V této aktuální situaci je to zhruba 495. V tuhle chvíli máme v nemocnicích asi 4300, 4500 lidí a vidíte, jaká je plánovaná trajektorie toho, co můžeme odhadovat. A tady bychom se mohli dostat až skutečně k té hranici 10 000, což by znamenalo skutečně velký tlak na zdravotní systém. Je to ale jenom model, bude záležet hlavně na tom, jak velká část nakažených bude potřebovat péči v nemocnicích. A to je z velké části dáno tím, jestli jsou očkováni a také, jestli jsou z té rizikové skupiny. Čím menší bude konverze do nemocnic, tím lépe pro nás, protože tím menší tlak na zdravotní systém tady uvidíme. Samozřejmě platí to, že péče je omezena v tuhletu chvíli zhruba ve čtvrtině nemocnic už je péče omezena, to znamená, že lůžka je možné dodat. Podstatné je to, ale že nebudeme mít ten Kvalifikovaný personál. Klíčové budou jednotky intenzivní péče. V těžkém stavu máme v tuhletu chvíli 660 lidí a další nárůst musíme očekávat. Podle Ústavu zdravotnických informací a statistiky to bude teď víc než 80 lidí, kteří budou denně přijímáni na jednotky intenzivní péče. A ten personál, který tam pracuje, je velmi odborný. Není možné povolat mediky a poslat je na jednotku intenzivní péče. To nejde. Zdravotní sestry, které pracují na jednotkách intenzivní péče, jsou skutečně extrémně, extrémně kvalifikované. A ta predikce, kterou ukazuje Ústav zdravotnických informací a statistiky, naznačuje ten prudký nárůst, který nás dost možná čeká. Tohle je ten vysoce rizikový scénář. Ve skutečnosti v té realitě se pohybujeme někde mezi těmito dvěma scénáři. I tak ten tlak ale bude zlačný a velmi regionálně rozmanitý. Pojďme se teď podívat na geografický vývoj. Pojďme se podívat na mapy, jak se šíří nákaza v jednotlivých krajích, kde je teď situace nejhorší. Ty nejtmavší barvy, ty nejčervenější dohněda, do ty nejteplejší barvy ukazují, kde je ta situace aktuálně nejsložitější. A vidíme tady ten vývoj, jakým způsobem se měnila situace v České republice. Všimněte si, jak postupně roste záchyt pozitivních případů, především na Moravě a v jižních Čechách. A tohle je ta aktuální situace. Aktuálně, takzvaně v úvozovkách, táhne tu situaci právě především Olomoucký, jeho Moravský, Moravskosleský a jeho Český kraj. Tam je ten počet zachycených případů vůbec největší a tam je také největší tlak na zdravotní péči a případně hrozí omezování tzv. elektivní péče. Například v Brně je velmi omezená péče v dětské nemocnici. Bylo potřeba personál převést na ty, kteří se budou starat o lidi s COVID-19. Všimněte si prosím toho, jak je v úvozovkách rozdělená ta republika. A také si vzpomeňme, jak to vypadalo na jaře letošního roku. Měli jsme v podstatě zrcadlově obrácenou tuto mapku. Nejčervenější části byly na Karlovarsku, také na, a v okolí Hradce Králové. To jsem chtěl zmínit oblasti při hranicích s Německem. Takže přesně to bylo tak. velmi rizikové a bylo to i velké mezinárodní téma. Přesně tak, přesně tak. A teď vidíme, že to je tak trochu obrácené. A my se musíme ptát, proč, abychom přemýšleli nad tím nejenom co teď je, ale co teď bude. Protože u pandemie se musíme chystat na to, co bude, ne to, co je teď. Pokud řešíme, co je teď, řešíme to pozdě. A tady vidíme, že jedním z těch možných vysvětlení je, že vzhledem k tomu, že tady lidé prodělali velké části tu nemoc, tak ještě mají protilátky. Případně se nechali naočkovat. A tím pádem v tuhletu chvíli jsou lépe chráněni. Tady ta prevalence nebyla tak vysoká na jaře letošního roku, a tím pádem je tam takzvaně naivnější populace. Je to jedno z možných vysvětlení, my uvidíme, co se bude dít, ale musíme počítat s tím, že je tady určitá varianta, že právě těmto lidem také vyvane imunita a na jaře 2022 už nebudou tak dobře chráněni a může se stát, že se ta nákaza přelije dál. Pojďme k tomu, co zmiňují experti jako asi nejzásadnější moment, a to je očkování. Ano. Jak se ten, jak se ta křivka vyvíjí, jak pomáhá, hmm. jak se na vývoji projevuje. Když porovnáme věk lidí, kteří byli zachyceni jakožto pozitivní a byli po očkování nebo bez očkování, tak u po očkování jsou to lidé, kteří byli ve věku v průměru 50 let. Bez očkování průměr 27 let. Tady ale zdůrazňuji, že není tohle srovnání úplně férové, protože očkování se nemusí testovat, přestože můžou šířit nákazu. Důležitý je potom věk lidí, kteří přichází do nemocnice a tam jsou v průměru lidé po očkování o 13 let starší. Na jednotkách intenzivní péče leží v průměru lidé po očkování o 11 let starší. Takže tady ten efekt je naprosto jednoznačný. Podle dat Ústavu zdravotnických informací a statistik je ta ochrana u rizikové populace ve věku nad 65 let proti vážnému průběhu aktuálně na hranici 85 Cituji z dat: Pokud by populace nebyla vůbec očkovaná, pak by počet těžkých hospitalizací při stávající vysoké nakažlivosti delta varianty viru byl až čtyřikrát až pětkrát vyšší. To by znamenalo, že bychom v těžkém stavu v tuhle chvíli neměli 660 lidí, ale nejméně 2,5 tisíce, tedy o 500 víc, než bylo dosavadní maximum za celou dobu pandemie. Počet očkovaných v nemocnicích půjde v absolutních číslech nahoru, ale nezapomínejme, že to je dáno tím, že je víc lidí na očkovaných než nenaočkovaných. To znamená, že pokud je 10 lidí na očkovaných a 10 lidí nenaočkovaných v nemocnicích, neznamená to, že vakcína nefunguje. Ne, rozhodně ne počet naočkovaných bereme z daleko většího počtu. A tak ta efektivita ta jednoznačně je vidět. Navíc podle dat z nemocnicí to vypadá, že očkovaní lidé také mývají častěji mírnější průběh a snáze se z daného onemocnění dokážou vrátit zpátky do plného života. Zítra má vláda probrat další možná opatření. Připomeňme, co je teď ve hře. Hovoří se o rakouském modelu, o bavorském modelu, modelu o zrušení antigenních testů a jejich platnosti. Co je teď nejpravděpodobnější scénář? Zrušení platnosti antigenních testů je velmi pravděpodobné, protože na tom je schoda se. S aktuální opozicí, která vyjednává o budoucí vládě. Tedy, že by se uznávaly jenom PCR testy a uvidíme, s jakou platností a uvidíme případně od kdy. Rakouský scénář, zjednodušeně řečeno, takzvaný lockdown pro neočkované, je určitě jednou z dalších variant. Další variantou je to, jakým způsobem se lidé budou moci pohybovat podle toho, kam budou moci s testem a kam bez testu. A třetí variantou je, že to bude nějaká kombinace. Čtvrtou potenciálně, že se nestane vůbec nic. Ale to, co uvidíme zítra a to, co vidíme, co se týká zavádění jednotlivých opatření, to je politické rozhodnutí. Nejsou to vědci, kteří rozhodují, tu zodpovědnost nesou politici, kteří si od vědců můžou nechat poradit. Ale je to politická volba, což je v demokratickém světě běžné. Česko si dnes připomíná 17. listopad. Jak by se lidé měli zachovat, aby ta vzpomínka proběhla pokud možno bezpečně? Co možná nejzodpovědněji. Samozřejmě platí, že pokud se někdo necítí dobře, neměl by chodit mezi další lidi, ať už má nebo nemá pozitivní test na COVID-19. To je jednoznačně krok číslo jedna. Pokud to jde, vyhnout se těm blízkým kontaktům a co víme především v uzavřených prostorách, dobře nasazený respirátor skutečně pomáhá, ale dobře nasazený respirátor. Velmi jednoduše to lidé vyzkouší tak, že pokud prudce vydechnou do respirátoru, neměli by na tvářích ani na očích cítit proudící vzduch. Pak je ten respirátor s vysokou pravděpodobností dobře nastavený. Říká kolega Daniel Stach z vědecké redakce. Děkujeme za informace a hezký zbytek dne. Příjemný den.